Čau ti diváci, je tu opět Roblox a chtěli jste pokračování státu, to je ta další většina, ale tam je teda nemožná věc. A tu je ten chytak přesun na mnoho videu, já jsem dělal tu, kde se malá hora obejí taková ta gulička, karta, klikni se na ní a tam si pobudu se mi chodit, já se chodím, tu už zase, já takové to mám úplně, to je směšný chyták. Já vám to všem mám úplně rád, já úplně čo, co by to bylo. A vy tu chcete a bus. To je takový chytáč. No vidíte, jsem se tady trošku zlepšil. Když jsem si to trénoval, tak jsem si ještě mohl něco sandal hned na první pokutaci na bohu. A i tam, a i tu jsem ještě tam trénoval. No vidíte, kde jsem trénoval, dávat Lukas? Tak jsem tu měl. Asi to tu opravovali. A tu jsem mal stále problém s tou šivkou, lebo ju mám na tej nějaké knižke. Wow. Ty krásu. Víte, jako jsem dobrý. A jsou tu aj takové tučňáci. To jsem tak baguje tu ten, vidíte? No, je vidno, že to jsem trénoval, že ano, doufám. To jsem zamrel. To vážně, toto jsem mal celkom range. Teraz to bude taký range. Je tu problém, že tu nefunguje muzika na některých. Hej, čo to je? Počuli ste? Ja mi to sa pýta, prečo... Neviem, či to tu bude dole vidno. Tak, to som si skúšal vyrobiť merch. Som zmakol videa. A mne to moc nefunguje tam názov. Tu asi vidno, že tu som akože bol, ale to sa mi darilo. A je to. A teraz sa mi zdá, že som vedel celú to dozadu. Možno bugy. Bolo by to horšie, keby som to dozadu, to by sme mohli chodiť pozadu. Čo? Ten mezerník nefunguje! Nevadí tá pieseň, že tu nie je. Ja dám niečo do pozadie. Oh, my heart is in
Super, stačilo dát někdo do pozadí nějakou hudbu. Abo bez hudby. A tu jsem se dostal. A to nefunguje dance. Nefunguje, to je škoda. Ty jsou úplně rangeovali. Mě se to čeká, to nezajím nik jeden. Budeme čekat, držíme prostě, jestli funguje dance. To mohlo být jen všechno českou kůž. Aha, vidíte ho? Čau do předový. What the heck? Tak to... What the? Viděli jste to? Tak to pozera Thundermanovcov, Thundermanov, napíšte. Já kažu na to jdu skákať. No a to trvá na asi tu kůru, nebo takové toto. Ty vago, no se teleportuje, ale viděli jste to. Možná zase oživíme Minecraft. Ale radšej jsme posouvali toho Batmana, ale vážně. Teda za už za 17 dní budu dělat to. Si můžeme opakovat, to se nekde. Ui! To jsme zkazili. A napadlo možná to, že ještě to basic beat. Lebo už jsem tam za kamerou... Ale vidíte, že jsem se zlepšil. Ale to jsem vážně zničil. Lobby. Já radši tu. Kašle na to a to je free level. Co to je? To se tam stále ještě ukázat. To je velmi easy, toto jsem chtěl vážně urobit na začátku, ale chápete, rychlé začátky a budu zaraz na prvomu rychlou, no to je. A to je easy, ale tam má to trošku bugy, se mi zdá. Hej, co to je? Hej, já bych jsem tu chtěla ještě... Ben, až něco ukázat. Chcem ještě další část. Tu máme toto. Kolik jsme si našetřili na něco? Tak to se tady dostaneme.
super. A toto si můžete všimnout, že si to nechce nějaké hvězdy od Amatu v celu hlavu. A to si jdeme tuto mapu. A Robuxy, to je také prekvětě prostě. Tato hra je prekvětá. Já si požádám Robuxy a my zvím. Ten chytek, aby jsme si ho zopakovali. Takže do něho chodí stále rok. Já vím, že to tam... Aha, to je takový právě, že mám si... Že mám taky ten dobrý jump, mám pocit. No, to je to. A už se blížili Janoce. Já jsem rád, že jsem měla odpočinku ze školy, to se nedá. Napište slovo, že jsem měla rád ze školy. Já bych to napisala, ale já hovorím před vámi, nemám. A konečně! To bylo zpokovat do hry a... Kde se to vybírali kartičky, takže které se nemá YouTube kanál. No. Tady by to můžeme podívat ve skupnitě. A koukajte. Můžeme to pěkně zopakovat a budeme moc vadečia. A koupíme si něco pod vodou. A ještě abychom to otestovali, toto je takový ten speciální díl. Je to takováto nevýhoda? Bugu? A už to jde. Mně se vás páčíte. And no, guys. It's not a good thing to do. Yeah, that's a little. It's a good thing to do. I'm going to do that. Damn. Nemá video také dlouhé, 20 mi 20.00, lebo já někdy nemám už takovou kudu, že mohla natáčet. A to je to jedno možný život. Vážně už to, teda musím to zpátat, že musíme trošku amazing být, takže... Čau! Čau!